Strana 31. Před třetím cvičením je žlutý rámeček, který nám představuje příklady, asi nejtěžší příklady, které můžeme lehce vypočítat pomocí pamětného sčítání a odčítání. U těchto příkladů rozkládáme už nejenom na tisíce a stovky, nebo tisíce, stovky, desítky, ale na tisíce, stovky, desítky a jednotky. Postupně Jednotlivé řády sečteme a součty sečteme do výsledku. V druhém způsobu opět rozdělíme pouze druhého sčítance a postupně přičítáme. U Odčítání se raději nejdříve přesvědčíme, zda nejde o odčítání přes desítku stovku nebo tisícovku. Porovnáme řády. 7 je větší než tři, sedm je větší než čtyři, pět je větší než tři, pět je větší než dvě. Výborně, můžu to lehce rozložit opět na tisíce stovky, desítky jednotky a postupně odečítat. No a ty rozdíly tisíců, stovek. Desítek a jednotek sečteme do výsledku. No a druhý způsob, se necháme být, menšitel rozložíme a postupně odečteme. No a to vše si vyzkoušíme ve třetím cvičení. Zadání vypočítejte a jdeme na to. Tak, 7231 plus 2457. Sečteme tisíce, to je 9000 plus stovky šestset desítky osmdesát jednotky osm, takže když to sečteme dohromady devět tisíc osmdesát osm a teď ten druhý způsob 1837 plus 4131. Takže 1837 plus 4000 je 5837 plus 100 je 5935 plus 31. 5900. 65 plus 1, 5966. Tak, u odčítání. Nejdřív se přesvědčím, jestli tady není žádný přechod přes desítku. Zda u menšence jsou na daných řádech větší čísla. Tak, a teďka to rozložím. 4000 minus 3000, to je 1000. Rozdíly potom sčítám. 800 minus 200 to je 600, 30 minus 10 je 24 minus 2 rovná se 2, takže je to 1622. A teď ten postupný způsob. 7958 minus 5438, ještě jsem to neporovnal. Jo, tak, jde to. Takže minus 5000, to se rovná 2958 minus 400 je 2500. 58 minus 30, to je 2528 plus 6, 2522. Tak, sám jsem zvědav, jestli jsem dobře počítal, no ale chvíli si počkám, protože ten zbytek dopočítáte vy. Možná, že to bude teďka díl trvat. No, tak v klídku přerušte si video a za chvíli si toho zase pustí, pustíte, až to vypočítáte. Tak. tak máte. Opravdu? Opravdu? Tak jo, já tomu věřím. Řešení ukazuju. Tak já jsem tady počítal dobře. Tady i tady. No a co vy? Zkoušeli jste oba dva způsoby? Nebo už dáváte jednomu způsobu? Přednost před druhému, který vás vede ke správným výsledkům. No, to záleží na vás. Tady, jak by se jednalo o odčítání, kde je přechod přes desítku, stovku nebo tisícovku, tak to se za chvíli na dalších stránkách naučíme písemné odčítání a sčítání, protože to je možná. Ještě, ještě lépe se to počítá a je tam větší důraz na to, že dokážeme to vypočítat bez chyby. Ale pamětně bychom mohli dokázat vypočítat tento druh příkladu. Takže, jestli se vám to podařilo, tak jsem rád. No a zase někdy na u nějakého dalšího počítání.